jsi byl na očku, tak jsi se podepisoval na zeď. No. Já jsem koukal, že jsi se podepisoval levačkou. No, jsem jsi levák. No. Hele, je to, mě to napadlo jako teďka cestou sem. No. Je to nějaký rozdíl při řazení třeba, nebo chtěl bys to mít na druhé straně? Automat, ale... Ne, vůbec, já jsem nacvičený už, jako když to zjistím, že jsi odmala, tak zase takový průser není. No, jasně.